Dejte mě teďka, ano. Abychom byli zdraví, tak se snažíme předcházet nemocím a úrazům. Ale být zdravý neznamená jenom netrpět žádnou chorobou. Říká se, že zdravý člověk má být veselý a mít dobrou náladu. Tak, a aby jsme byli veselí a měli dobrou náladu, tak bychom měli dodržovat nějaký správný způsob života. Tak, co si myslíte, že patří k tomu, aby jsme žili správně? Aby to bylo tak, aby jsme byli pořád veselí. A... Ne, to je zdraví, to je to, co prostě dáváš tomu těličku, aby bylo zdraví. Ale co třeba takovýmu... Sluníčko. Sluníčko, výborně. Chodíme na čerstvý vzduch. Chodíme, nevím, co má společného mrak s dobrou náladou, Kájo. Prší? Tak. Některý lidi to mají třeba rádi. Prší? Samozřejmě to taky může být, ano. Tak. Zeptám se vás, co uděláte, když vám někdo cizí nabízí dárek? Řeknu mu ne. Proč, Vašíku? Proč? Když jsme starší, tak mu řekneme ne. Proč pak myslíš, že ne? Protože když bude starší... Ne, zeptám se Vašíka. Vašíku, proč pak si myslíš, že řekneme cizímu člověku, že si od něj nic nevezmeme? Co nám hrozí? Protože taky to může být něco, co by nám mohlo ublížit. Výborně, mohla by ta věc být něco, co by vám mohlo ublížit, přesně tak. Ale od kamarádů si dárky bereme, protože jim věříme. A protože nám chtějí udělat radost. Tak, výborně. To já. Tak, co uděláme člověku, který se k nám chová tak, že je vám to nepříjemné? Co s tím, co tam... Kájo, jak můžeš říct takovouhle věc? Nedělej mi to. Ano, přesně tak, Vašiku, řekneme mu, nedělej mi to. Kájo, to, co jsi řekl první, to není hezký, protože věci se neřeší násilím, ano? No, nech to tam. Tak. Nech to tam, co uděláte, když někdo ubližuje, když... silnější ubližuje slabšímu. Co pak uděláme, Vašiku? Kájo, já už... Ale ty jsi to vždy dělala. No, dobře.